Já si zapomínám to, jak si zaputoval. No a co jsi s tím chtěl dělat, když jsi dal do zásobky? Kopol mě to. Prostě to nekoupal. A přečítal si to správně na to. Však nám to nebyl. Tam nebyl návod? Nebyl tam návod. To byl návod, že ne? No ale ještě já si to třeba vteční kamera. Že do vody? Bylo tam něco na tu zástečku, proč jsi to tam čekal? No. Krasná, jakože já nevím, třeba to bylo nějaké napěcí zařízení. Nebylo. No právě, to je asi ten problém. Proč jste tak reklamovat? Zváčte stejně. Ale výraz například teda vám na to chybí, nebo já nevím. Proč? Co vám na to vadí? Nefunguje to, není to takové, jak jsem si to přál. Aby to bylo. Tak mám! Já musím pomoct! No nechtěl jste to spíš koupit manželce nebo manželovi? Manželce. Milence. No, jakože dárek to byl pro mě, ale... Já jsem to chtěl zkusit, jestli to jede, ale to nejde. Jako mám, a tak možná jestli to jede. No mám třeba. Co to není to připravno, že? Není. Ale bude dobře. No tak. Co ho dělat? Já vám dám nový kus. A bude instrukce, kde to nějak prosím návod. Jaká instrukce, ale? Já vám je z paměti. Já jsem negramotný ročí. Takže když tím přijete domů, vytáhnete to a strčíte to někam. Ne do zásobky, ani do manželky. Na správné místo. Ale do sebe, protože jiný vám to výrazně. Ale já mám stížnost a pak je to nutné. Podívejte se na mě, přijde vám stát, že by podobně nějaký velký rozdíl. Vidíte to úplně sám, můžete mi říct, proč jsem si to kupovala. Zbytečně mi vyhodit peníze. Do tohohle obchodu už nikdy nepřijdu. Naschledanou. Dobrý den. Já jsem vám přišla ještě poděkovat, ať nevíte, jak jsem obšťastnila mého muže. No tak to přijďte teda domů, strčíte to do té ženy a musíte to přesně, musíte udělat centimetr. A přijdete domů a budete hráči. Bude se vám lépe hrát, budete rozzařený. Vládám. Vidíte to? Vidíte to? Byla byste s tím spokojená? Já taky ne. Co nějaký spevněvač prsou nebo co? Chci to reklamovat. Nejdeme se večer. Naschledanou.